přípravka s SDH Předhoním se zatím bohužel nemůže zúčastnit většiny soutěží, protože někteří její členové mají teprve 2 roky. Proto z důvodu jejich bezpečnosti mívají dozor z řad dobrovolných hasičů i u proudů a rozdělovače. Dámy a pánové, představují se vám děti, přípravka a dá se říct i předpřípravka těchto hasičů, dobrovolných hasičů z Předhonína. Jdou na to, no. Na Vodvorský už byli. Asi jo, já to neslyším. Ježišmarja, my nás všichni.